Chceš pít, jo? Já taky, kámo. Opa. To si dáš, prdel. Pohodě, pohodě. Ty pičo, tady to je jináčí úplně. To už je dobrý deháčko. Čo jsi tam má? Kamil, chci je kamarádu na kola. To je pravda. Je, jaký kamínek. Oj, dělej, kejmalec. Jen takhle to děláš, jo? No, to není vůbec špatný. Kamile. Ty vole, no.